Biblii čteme tato slova. Blahoslavení tvůrci pokoje, neboť oni budou nazváni Božími syny. Blahoslavenství říká, že pokoj, mír, svoboda je Božím darem i lidským dílem. Jsou plodem vzájemného obdarování a obohacování a umožňují žít s druhými a pro druhé. Týkají se lidské osoby jako celku a znamená to angažovanost celého člověka, tedy každého z nás. My nemůžeme brát slova blahoslavenství tvůrci pokoje na lehkou váhu a spokojit se s konstatováním, je to těžké, nesnadné, nedá se. Ale můžeme tato slova vzít naprosto vážně, žít podle nich, tak, jak jenom to v našem lidském životě půjde. A v tomto zamyšlení vděčně vzpomínáme na generála Františka Moravce. Děkujeme mu za všechno, co pro nás, pro naši vlast vykonal, a v tuto chvíli chceme jeho nesmrtelnou duši doporoučet milosrdnému Bohu. Hospodine, ty svou přítomností všechno posvěcuje. Posvětil si hrob, ve kterém si odpočíval a z kterého jsi slavně vstal. A skrze tebe jsou svaté hroby i všech věřících, neboť oni zemřeli s tebou a s tebou vstanou. Proto tě v tuto chvíli prosíme, ať na tomto místě náš bratr generál František Moravec pokojně odpočívá a dočká se chvíle, kdy jej probudíš a v tvém světle uvidí Boha. A v tuto chvíli můžeme každý z nás nahlas či v srdci vyslovit tu modlitbu, kterou nás naučil sám Hospodin a kterou se často opakovali naši legionáři daleko od svých domovů, od svých blízkých. Otče náš, jen jsi na nebesí, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky.